kde to mám? Tady? Ano? Pojďte sem? Musela zaplatit životem za to, že jsme snížili hlasitost. No, co se dá dělat. Takže nazdar smečku, já jsem Masky a vítám vás u dalšího videa. No a dneska je na pořadu dne Storytime a potom se vrhneme na vytváření menšího zákupu, kde je prakticky o to, že já budu dělat teďka základy na naše hradby, no respektive pokud mi to vyjde, ale hlavní a důležitou informací je, že tohle je 88. video a vy už jste se tak nějak ptali, fucking god, kam jdeš, kuře hnusný. Vy jste se ptali, co budu dělat jako speciál u stýho videa. Mám na to úplně jednoduchou odpověď. Bude facecam a bude trošku extra vtipný. Já pokusím se o to, snad to vyjde. Ale jdeme na ten storytime. Takže se pěkně usaďte a storytime začíná. Dobře, takže já jsem byl v pátek u zubaře a to vlastně souvisí s tím, proč v neděli nevyšlo video. A jak jsem byl u toho zubaře, respektive zubařky, mladé zubařky, pokud se ptáte, a byl jsem tam a už od úterý minulého týdne mě bolel zub. Teďka pokud se na tomto video díváte po roce, kdy už mám asi víc dílu, nebo jsem přestal točit, tak to už nebude asi úplně aktuální. 3 dny jsem teda čekal na to, až mě ošetří. No nicméně, to bych nebyl já, kdybych si to nějak nespetřil, že jo? Vlastně ve čtvrtek už se nebyl vůbec schopnej něco dělat, protože mě strašně bolel zub a z toho zubu mě bolela celá hlava, jako kdyby vám někdo prohnal náboj spánkem a prostě a jednoduše ho tam rval pořád dál. Ale co bylo teda nejhlavnější, bylo to, že když jsem přišel k zubařce, tak mi řekla krásnou a mě velice uspokojující větu a to víte, hezky, váš zub, on odumírá, proto to tak bolí. Jo, a asi máte zánět nebo něco takového. No, jde se vrtat. Jo. Děkuju, paní zubařko. Velmi vám děkuju. To byla krásná zpráva. Tečka za úžasným dnem. No, přišel jsem tam na 7, hezky jsem si tam sedl, hačnul do toho křesílka, že jo, říkám si, a mi injekci, že jo, bude to chvilička a budu v pohodě, že jo. Jak mi dá tu injekci, tak já pěkně budu oblbnutý, ale nebude to vůbec bolet a takhle. Jo. My dream life. Ve chvíli, kdy jsem chtěl říct té zubařce, paní, prosím vás, dejte mi umrtvení, dejte mi morfium, mně je úplně jedno, co mi dáte, dejte mi 80 dávek morfia, ať prostě necítím, ani kdyby do mě řezali mačetou, abych vůbec nevěděl o sobě, abych byl totálně v hajzlu a nevěděl, že jsem vůbec byl na nějakým vrtání zapáleného zubu, který odumírá, jo, paní, jo, rozumíme si, dobře, jo, no, tenhle proslov jsem měl připravený, jo. Ale ona už tu chvíli, kdy jsem to chtěl říct, měla vrtačku, obrovskou vrtačku v mé puse a už vrtala a už jsem jenom viděl, jak kousky mých zubů vylitávají z mé pusy. No a jako co jsem měl říct, měl jsem zkousnout tu vrtačku, zarazit si to ještě víc a hlouběji do toho zubáku a nechat, prosím vás, paní, umrtvení? Ne. Takže, krásně jsem si prošel tím, že mi ta ženská nejdřív vyvrtala díru do zubu, jo, pak to vybrousila, krásně, úplně, jo, epes, krasec rades a jak mi to vybrousila, tak vzala asi 10cm jehlu a vytáhla mi nervy zaživa. A problém je s nervama, že pokud je nějaká část vašeho těla zaplavena infekcí, tak se ta část víc prokrvuje. Co to znamená? Nervy jsou daleko citlivější. Proto když se třeba bouchnete nebo máte zánět něčeho, tak to bolí na dotek. Protože vlastně ta část je víc okrvena. No, jasně. Takže,
Ona mi prostě tou jehlou úplně v klidu vytáhla 3 nervy po sobě. A pak mi tam zavrtala šrouby. A jo, pak jsem asi 2 dny žral Ibalgin a jenom ležel a spinkal, protože jsem vůbec nebyl schopný normální komunikace, nebyl jsem vůbec schopný nic dělat a proto v neděli nevyšlo Crashland, za což se omlouvám. Storytime končí, 90% z vás to vůbec nezajímalo, ale snažil jsem se, aby to nějak aspoň znělo, protože jako... Přiznejme si to, jo? V pondělí mělo být video a zase to nevyšlo. A proč? Protože mě tak bolel zub, že to bylo úplně neskutečný. Takže, dneska už je mi trošku líp a jsem připravený na to vrhnout se na stavění. Ale, co tu máme jako hlavní zápletku, jako hlavní problém, je to, že já jsem sice někde se díval na návrh na hradby, ale ten fanoušek, co mi to poslal, se ztratil v seznamu x desítek lidí, kteří mi psali otázku, přes co natáčíš a přes co stříháš videa, přestože to je v popisku. Takže, hele, jestli se na to díváš, tak mi to napiš, prosím tě, ještě jednou, protože já tě ztratil. A vůbec nevím, kde seš. Ale, napadlo mě, že bych ty hradby mohl udělat mohutnější a dneska vám teda ukážu nějaký návrh. Jak by to mohlo vypadat? Nechci do toho dávat lávu z jednoho prostého hlediska. A to je to, že kdybych náhodou na to postavil něco dřevěného, tak by to ve vzdálenosti 4 bloky do všech směrů začalo hořet. Což není zrovna ideální. A já bych tady chtěl mít dřevo, třeba ku příkladu tohle, ale jo. Počkat, já si musím zajít pro jednu věc. A to jsou schody. Potřebuju schody udělat. A ještě potřebuju... Co potřebuju? Schody... Fancy, jo. Takže ještě jdeme pro nějaký to dřevo a pro nějaký ty schody, protože jo, bude to snad nějak vypadat a chci kombinovat materiály, takže to bude velice zajímavé i pro mě, protože já jako na kombinování materiálu, jak jste si asi všimli podle mého téměř jednolitého hradu, nejsem moc stavěný a jo, jako moc to nepreferuju. Jo, jde to. Problém je, že oni se probugovávají a nevím vůbec proč. Je to asi tím, že prostě když je tam jenom jeden blok, tak ono při načítání čanku se tady ten blok zobrazí až jako poslední, což mi bylo vysvětleno vámi fanoušky, takže doufám, že to je snad správně a doufám, že to neříkám jako nějakou blbost. Ale čanky se načítají až po zvířatech, pokud jsem to správně pochopil, a tak mají určitou šanci na to, že se dostanou z vaší ohrady, což je problém vlastně Minecraftu. Pokud chcete mít velkou ohradu a tam hodně zvířat, tak je to celkem na nic. Ale jo, měli bychom se teďka huskyáše vezmeme. Jednoho huskyáše vezmeme. Prosím, já chci jednoho vzít. Co se děje? Ty jsi přešel na temnou stranu kostní moučky, že jo? Já to věděl. No, to není fér. Zautočila na našeho nejlepšího a přetáhla ho k sobě. Ano, byla to kostní moučka. Každopádně jdeme se dostat z naší psychózy a vytvořit nějaký schody. Potřebujeme ještě nějaký dřevo. Tohle jsme vůbec nepotřebovali, do prdele. Tak jo, musíme si jít ještě pro další věc. Jo, ještě další věc, co bych chtěl s váma probrat a už mě docela i trápí, je vlastně ta, že chci rozjet pár projektů. Momentálně mám i návrh na komiks, na vlastně 2 komiksy, ze kterých bych se později, až bych měl finance, řekněme si to na rovinu, až bych měl zrcadlovku, bych udělal i film. A byl by to celovečerní film. Jako fakt epic film a mám to celý v hlavě. Kurňa, kde je to dřevo? Já jsem nenatížil žádný dřevo nebo co? Tady je dřevo. Byl by to úplně epický film a nebudu zatím nic spoilerovat, protože si vůbec nejsem jistý, jestli to vůbec se k tomu dostanu, protože ta škola je úplně vyčerpávající, odporná, děsivá, na hovno a zbytečná. Ale... Každý tam chodit musí, i když vás roztrhá na kusy. Ale, sakra, nějakou poetickou náladu, všiml jste si, že se to i rýmovalo? No ty kráso, mimochodem na Facebooku jsem dával
Sorry, já vím, že mám problém dokončit jednu věc, ale to je důležitý. Na Facebooku, což je odkaz je v popisku videa, jsem dával vlastně vám, abyste napsali nějaký témata, který bych měl zpracovat a udělat z nich básničku. Vznikla tam jedna básnička, takže pokud jste fandové nějakýho random vymýšlení básniček, protože jako přiznejme si to, nejsem žádný umělec, a já nedokážu moc posoudit, jestli se mi to povedlo nebo ne, tak je tam jedna taková blbost, takže se na to můžete podívat a popřípadě napsat něco a budu rád, když se tam připojíte, protože já tam házím docela důležité věci a psal jsem tam i to, že nebudu natáčet videa kvůli tomu zubu a takhle, komunikuju tam s váma, můžete mi tam napsat a teda na otravné dotazy typu čím natáčím a přesto stříhám, přesto dělám miniatury a takhle neodpovídám, protože je to v popisku videa. Kdybych odpovídal jenom na tohle, tak asi umřu. Ale nevím, co jsem říkal předtím, soráč, ale se spraví. Jednou nebudu mít výduť mozku, možná, a pak dokážu dokončit věty. Dneska to ještě nebude. Tak, jdeme si připravit ten návrh. Já jsem říkal, že budu kombinovat materiály, nevzal jsem si žádný další materiál, kromě Stonebreaku. Jo. Potlesk, prosím! To si zaslouží Oscara. OK lidi, tak můžeme pokračovat, já se omlouvám za menší střih, ale dotáčil jsem tohle video, momentálně má asi 13 minut, nejsem si jistý, při editaci jsem zjistil, že od 13. minuty krásně až do 20 minut se to neuložilo. Takže, to je jedno, stejně jsem tam postavil úplně totální hnus a styděl jsem se za to, takže je dobře, že se to i smazalo. Každopádně tohle je návrh hradeb, který bych chtěl takhle postavit kolem celého mýho hradu a celého mýho území. Není to zrovna nejúspornější hradby, tak bych to asi řekl, ale na druhou stranu je tady takhle průchod a díval jsem se na netu, abych se nestal centrem nějakého srovnávání nebo posměchu a takhle. Díval jsem se na netu, jestli někdo staví takovýhle hradby a hledal jsem to skoro půl hodiny a nikdo takový hradby nestaví, takže jo, mně se docela líbí. Je to takovýhle styl, jak mám u toho hradu, takže to tady celkem zapadne. Chci takhle předělat i zbytek všech mých staveb, aby to vypadalo takhle jakože z viktoriánského období. Ježišmarja, semka zapojuju i blbej dějepis. Ale mým stylem postaveným. Ale to není jenom tak náhodou, co to tady dělám, protože fakt jsem se snažil. Fakt jsem tady byl skoro hodinu. Bez prdele jsem tady takhle hodinu zkoušel různé varianty. Zkoušel jsem tady čistě ze Stonebricku. Zkoušel jsem tady varianty ze dřeva a různě to míchat. A vyšlo mi tohle z toho jako nejlepší kombinace. Takže doufám, že i vám se to bude líbit. Byl mi poslán jeden návrh na hradby, ale byla tam láva a mně se to moc nelíbilo. A rozhodl jsem se, že se zbavíme kaktusů, protože ono by to moc nevypadalo dobře, ale možná, že uděláme takovejhle malej příkop. Tady bude, počkat, lopata? Fucking god! Ježišmarja, v klidu, skvěle. Tak, takhle. A takhle uděláme příkop. A tady v tom příkopu budou kaktusy. Žádnej mob nedokáže přeskočit tři bloky širokou propast, takže by spadl dolů a zabil by ho kaktusy, kdyby tam šel. Ale on tam nepůjde, protože když je tam díra, tak mob se to bude snažit obejít. No a neobejde to, protože to bude kolem celého mýho území, takže to bude v pohodě. Každopádně, co mě teda zajímá, je váš názor na tyhle z ty hradby. Nebudu v tom pokračovat, dokud si nebudu jistý, že se vám tady tohle líbí. Pokud máte nějaký návrh na to, jak tohle to vylepšit, tak samozřejmě budu velice rád. Můžete mi to napsat do komentářů, popřípadě můžete napsat nějaký návrh na moji fanpage, jak jsem říkal, že jsem tam dával tu básničku, doufám, že to je ta stejná část, která se nevymazala, jestli se tam ta část vymazala, tak jsem asi v háji. Ale můžete mi napsat na Facebook, hodit tam nějaký svůj screenshot a pokud se mi to bude líbit, tak ty hradby podle toho nějak upravím. Každopádně ten hrad se mi už líbí a nechci ho nějak předělávat, dal jsem si s tím práci, takže i vám se docela líbil, což jsem fakt rád a jo, super. Možná ještě budu tady nějak upravovat tady tyhle ty věže. Samozřejmě strážní věže budou i na těch hradbách, jenomže ty budou trošičku horší na vymýšlení, protože
Nevím, po kolika bych to měl dělat. Asi... počkat. Každý sloup je vzdálený od sebe, že 1, 2, 3, 4. Takže 4 bloky jsou od sebe, takže... jo. Takže nevím. No prostě uvidíme. Já si to budu brát spíš podle toho, aby to vycházelo. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, jo? A jsou tady takhle 3 pilíře. No, uvidíme. Chtěl bych to mít takhle aspoň 4krát. Tak, 4krát se to melu. Aspoň 2krát, nebo 3krát. 3 sloupy, takže dohromady 9 a pak jedna strážní věž. Takže to zhruba po 9 těch sloupech. To bude asi nejjednodušší takhle počítat. A uvidím, jak to bude vypadat. Samozřejmě tady bude velká brána a ta brána bude vlastně do všech směrů. Tam, až to oplotím, všecko oplotím. dám tady hradby, tak to bude prostě všude. Takhle bude to po celé téhle z té zdi. Bude to dozadu, do té vesnice, která bude taky ohraničena. Nebo nebude? No nevím, ještě nevím. Uvidím. Paní Kravičko, mám tady pro vás dáreček. Kde to mám? Tady? Ano? Pojďte sem? Jo! Dobrý. Vadilo mi to tady, protože ona... Já jsem zapomněl stlumit zvuky a mě to docela vadí. Soráč. No, musela zaplatit životem za to, že jsme snížili hlasitost. No, co se dá dělat. Ale, další věci, co tady chci vyřešit je, že ta mobtrapka nefunguje. Takže, mám dvě možnosti. Buď bych mohl vás požádat, už jsem vás žádal několikrát o to, abyste mi poradili, co s tím mám dělat. Ty se neprobuguješ tady přes tohle smůla. Ha, ha, umřeš tam v té vodě. Ne. Co s těma vajíčkama budeme dělat, hele? No, co se dá dělat? Asi je nahážeme zase tam. Asi tam dám fakt ten rail a takhle. Každopádně, tady tam obtrapka nefunguje. Ke všemu, když funguje, tak jakože velice pomalu, když se vzdálím 25 bloků daleko, což je vzdálenost, která je nutná na to, aby se u vás spawnovali mobové, tak se začnou spawnovat, ale většinou jako málo. Jo, je to málo, no. Problém je, že tady někde pode mnou je jeskyně. A je možný, že oni se spawnujou tam a tady moc ne. Těžko říct. Ale moc se v téhle problematice nevyznám, protože v předešlých verzích mi ta mobtrapka fungovala naprosto skvěle a dokonale. Nebyl s tím žádný problém. A teďka od předminulé verze, ne minulé, teďka je 0.14, v 0.13 se to nešlo, ale v 0.12 se s tím vůbec nebyl problém a fungovalo to úplně bezchybně. Takže tak. A jo, to je všecko. Asi co jsem chtěl říct. Stihli jsme to docela rychle. Já myslím, že můžeme normálně v klidu a bez výčitek ukončit tohle video. Doufám, že se vám teda video líbilo, jestli ano, tak zanechte like, jestli ne, tak zanechte dislike a napište do komentářů, co mám zlepšit. A uvidíme se u dalšího videa a zatím čau. We'll be right back.